Ahoj malířky a malíři, vítejte u dnešního listováníčka a dnešní díl je pro mě zase jedním z těch speciálních, protože mám srdce až v krku, úplně mi buší samým dojetím, protože přede mnou leží omalovánka, která se jmenuje Praha, Královská cesta a je to 9. oblakový sešit a já si neodpustím na začátek prostě pár slov. Já s oblakem jdu už víc jak rok, myslím, že to bude po té své omalovánkářské cestě a sleduju, jak se oblak postupem času zdokonaluje, vyvíjí, jak sešit od sešitu jsou tyhle omalovánky propracovanější, takový dynamičtější a mají takovou hlubší atmosféru. Přesto přeze všechno si stále držejí svůj standard, mají svůj specifický rukopis, kde když mě někdo o půlnoci zbudí a ukáže mi oblakový obrázek, tak já přesně vím, kdo je autorem, kam tenhle obrázek zařadit. A tohle se mě na oblaku strašně moc líbí. Vy víte, že já ráda podporuju český tvůrce, český lidi, který něco dokážou a přesně takovej je oblak. Prostě ta představa, že se sejde pár šikovných lidí, mají nějakou vizi, mají nějaký sen a jdou si za ním a podaří se jim ten sen uskutečnit, uspět s ním a dokázat takhle velký věci, jako oblak dokázal právě teďka s Prahou, tak za to já smekám a celý oblakový tým má ode mě jednu velkou poklonu a proto je pro mě čest mít tady tuhle omalovánku na stole a moc se s ní pomazlit. A než se tady rozbrečím, tak si půjdeme Královskou cestu po Praze projít. Tak, obrázky, jak vidíte, jsou naprosto úchvatný. Začínáme na Pražné bráně, vydáváme se k domu u Černé Matky Boží. Postupujeme do Týnského dvora, na Staroměstskou radnici. Podíváme se do kostela svatého Mikuláše a na studnu z Mříží. Teď nás čeká největší pecka, protože se projdeme po Karlově mostě. A tady musím upozornit, že poprvé v historii jsem si všimla, že tenhle obrázek má rámeček. Nejen to, že je velký, ale jeden dvoustránkový už jsme v oblaku viděli. Ale tady ten rámeček mě totiž hodně uspokojuje v omalovánkách, zejména v omalovánkách, který mají u sebe text, protože mám přesně ohraničený, kde můžu malovat, protože knížka, která má text, je pro mě knížka a do knížek se přece nemaluje. To je takovej můj myšlenkovej pochod v hlavě, takže já prostě bych si nemohla počmárat text, protože bych si zničila knížku. A tady ten rámeček je prostě za mě 10 palců nahoru. Tak, z Karlova mostu pokračujeme do domu u dvou slunců, do Strahovské klášterní knihovny, kterou by bylo hodně zajímavý navštívit i v reálu. Podíváme se na Pražskou loretu, na vojáky hradní stráže a kolem kaple svatého Václava doputujeme nakonec až do Zlaté uličky. Vy, kteří oblak znáte, tak určitě mi dáte za pravdu, že prostě tady ty obrázky jsou neskutečný, nádherný, dokonalý a že Praha je jednoznačně skvost. Pro vás, kdo oblak neznáte, tak papír je už od prvního dílu velmi kvalitní, pevný, vhodný na akvarelový malování, snad na jakoukoliv tvorbu. Mě právě u prvních dílů, já mám tady po ruce, u těch předešlých dílů,
hodně úplně prvotina vysoké nad jezerou, kde ty obrázky měly hodně volného prostoru na pozadí, což mě ze začátku trochu děsilo, ale postupem, když jsem se přestala bát volného prostoru, tak mě oblak podněcuje fantazii a hodně ráda teďka tady zkouším různý malovací, kreslící techniky. Já myslím, že už jste zvyklí, že minimálně jeden obrázek oblakovej vždycky v domalovánu vydáte. A nevím teda, jestli se trošičku Prahy nebudu bát, protože k ní budu cítit takovej respekt. Je to přece jen královská cesta. A je jiný vybarvovat Prahu a jiný vybarvovat městečka, aspoň pro mě, jo, tady já se budu asi snažit držet reality, ale zase já nerada kreslím podle skutečnosti, takže jsem zvědavá, kdy ze mě takovej ten ostych spadne a kdy se pustím do prvního obrázku. Jinak kam pro oblakový omalovánky, já vám dám určitě dolů odkaz do infoboxu na oblakovej e-shop, kde se ženete nejen všech 9 dílů omalovánek, ale nově i pastelky. Dokonce tady měli u oblaku Zemlju znovu od Tomislava Tomiče, ta je myslím teď aktuálně vyprodaná, ale oblak vydává i kalendáře, pohlednice, prostě se tam mrkněte a uvidíte. Jinak těchto předešlých 8 dílů jsem koukala, že je v krajině omalovánek, takže předpokládám, že Praha se tam co nevidět přiřadí taky, takže můžete nakupovat, malovat a já oblaku děkuju za skvělou práci a už teď se těším na Jilemnici, která zřejmě co nevidět bude následovat Prahu a bude to takovej slavnostní 10. jubilejní díl. Tak jo, mějte se hezky, malujte a já se omlouvám, že jsem dneska byla taková trochu rozechvělá, ale to se jinak nedá, protože vážně se mnou tahle omalovánka zacloumala, no prostě ji miluju a když ji miluješ, tak to znáte. No, klepou se vám kolena, buší vám srdce a mektáte nesmysly a já už radši končím. Vy se mějte hezky, malujte, já nevím, jestli už jsem vám to říkala, ale prostě ahoj. U dalšího videa samozřejmě. Čau.